Krásný dobrý den, milí šachoví přátelé. Já vás tímto srdečně vítám u 9. a tedy předposledního dílu našeho 10-dílného seriálu věnovaného roli jednotlivých šachových figur ve všech třech fázích šachové partie. Než se pustíme do poslední figurky, která nám v našem výčtu zbývá, dovolte mi, abych tímto poděkoval hlavnímu městu Slovenska Bratislavě za finanční podporu nejen tohoto dílu, ale celého 10-dílného seriálu. Jak už jsem říkal, dnes a příště, to znamená v posledním 10. dílu, nás čeká poslední figurka, o které jsme ještě nehovořili, a tou je pěšec. Jak všichni víte, teoreticky je pěšec nejslabší figurkou na šachovnici. Přesto se právě podle toho, jak šachista dovede zacházet se svými pěšci, pozná, jak dobrý nebo špatný je to hráč. Jde totiž o to, že pěšec je sice nejslabší figurkou, ale pěšců máme na šachovnici hned 8, což je opravdu hodně. A je třeba s našimi pěšci zacházet velmi opatrně a obezřetně. Nyní si pojďme říct něco o roli pěšce v jednotlivých fázích šachové partie. Je jasné, že v zahájení hrají pěšci opravdu hodně významnou roli. Už jen proto, že jednou ze tří zásad zahájení je boj o centrum, který se provádí právě zejména pěšci. Zde je rovnou dobré říct, že nejen v zahájení, ale obecně, skoro v celé šachové partii, platí, že trošičku větší roli na šachovnici hrají centrální pěšci oproti všem dalším pěšcům. Je to právě z toho důvodu, že střed šachovnice je nejdůležitějším místem na šachovnici a většinou ten, kdo ovládá střed šachovnice, tak ovládá vlastně celou šachovnici. Proto právě role těch centrálních pěšců je velmi důležitá, a to především zahájení a střední hře. Ne nadarmo jsou statisticky dva úplně nejčastější tahy v zahájení E4 a D4. Je to zcela logické, poněvadž tahem E4 bílý nejenže bojuje o střed šachovnice, to znamená tady ta čtyři políčka, ale zároveň si připravuje vývin střelce a stejně tak vývin dámy. Velmi podobně u tahu D4 bílý znovu obsazuje jedno z těchto čtyř hlavních centrálních polí na šachovnici a připravuje vývin střelce a dámy. Co se týče dalších pěšců, tak i ty samozřejmě v zahájení používáme. Pokud to vezmeme postupně, tak střelcové pěšce používáme zejména v takovém případě, kdy chceme vyvinout jezdce na přirozené políčko C3 respektive F3 z pohledu černého C6 respektive F6, což můžeme pochopitelně udělat bez jakéhokoliv tahu pěšce. Jinak řečeno, jezdec je, jak už jsme si říkali, jediná figurka, která se dokáže vyvinout bez toho, aniž bychom posunuli jediného pěšáka dopředu. Tak právě ti střelcoví pěšci často chodí o dvě políčka z toho důvodu, aby poté bílý mohl zahrát jezdcem a postavit vlastně toho jezdce za toho svého pěšáka. Ten pěšec nebyl tím vlastním jezdcem blokovaný. Úplně to samé se dá říct potom o tahu F4. Pokud jde o jezdcové pěšce, ti většinou zahájení chodí spíše jenom o jedno políčko. Ve výjimečných případech samozřejmě chodí i o dvě políčka, ale u nich je opravdu nejčastější pouze jedno pole. A je to z toho důvodu, že bílý tahem B3 připravuje vývin střelce na B2 do takzvaného domečku, respektive tahem G3 připravuje tak střelec G2. To je taková opravdu asi nejčastější role těch jezdcových pěšců, to znamená pěšců B a G. A pokud jde o krajní pěšce, ti v zahájení většinou zas tak velkou roli nemají. Často se jich používá k tomu, aby ti pěšci zahráli tahy H3, respektive A3. A těmito tahy kryly někdy důležitá políčka B4, G4. Samozřejmě to samé z pohledu černého, pouze obráceně. Aby na ta políčka právě nemohly soupeřovy figurky, zejména střelci a jezdci. V určitých, znovu říkám, spíše výjimečných situacích, můžou ale i krajní pěšci velmi brzy v šachové partii vyjet dopředu. Pro ilustraci zde ukážu jednu variantu
holandské, kde je potazík D4, F5, jezdec C3, když černý zahraje G6, což je možná maličko předčasný tah, tak právě v tento moment bílý může zahrát tah H4. Což je tah, kterým já s oblibou říkám výjezd po krajnici, kdy bílý vyvíjí jako druhého svého pěšce právě pěšce krajního, ale zde je to konkrétní myšlenka zaměřená proti tomu tahu G6. Bílý chce tahem H5 to královské křídlo černého oslabit a zároveň tím vlastně velmi šikovně otevírá svou věžku. Což je právě často jedna ze základních myšlenek toho, když ten krajní pěšec takto vyjede směrem dopředu, protože jinak věžky nejčastěji vyvíjíme na centrální sloupce, poté až se vyvinou všechny lehké figurky, král se schová do bezpečí rošádou a dáma se někam vyvine, ale právě i toto je docela častý, důležitý způsob, důležitá možnost, jak se dá vyvinout věž právě tady tím postupem H4, respektive A4, to znamená tím výjezdem po krajnici. Pokud jde o zahájení a střední hru, to znamená takový, řekněme, přelom zahájení a střední hru jako takovou, tak v této fázi partie hrají pěšci důležitou roli z hlediska plánu hry. Protože v každé šachové partii bychom měli mít plán hry. To znamená, na co se chceme v té partii zaměřit. Nejčastějším plánem hry je útok na soupeřova krále, ale stejně tak to může být třeba útok na pěšcovou slabinu soupeře, může to být útok na oslabené křídlo soupeře, na špatně postavenou figurku. Plánem hry může být přechod do koncovky, ve které pak budeme stát lépe, protože využijeme například sílu volného pěšce a tak dále. Těch plánů opravdu je více. A právě ty plány hry se stanovují především podle toho, jak se pěšci na šachovnici rozestaví, to znamená, jak vznikne takzvaná pěšcová struktura na šachovnici. Někdy je to jasné dříve, někdy je to jasné později, opravdu hodně záleží, o jakou variantu nebo zahájení se jedná. Já zde ukážu jenom dva ilustrativní příklady. Prvním je francouzská obrana, kde po tazích E4, E6, D4, D5 bílý jako jeden ze základních tahů může zahrát E5. A už v tento moment se poměrně vyjasnila pěšcová struktura na šachovnici, protože zde vzniklo takovéto zablokované pěšcové centrum. Bílý tím tahem E5 získal na šachovnici takovéhoto předsunutého pěšce na polovině soupeře. A právě díky tomu je jasné, že dalším plánem bílého skoro vždy bývá útok na královském křídle, kde má převahu právě díky tomu pěšákovi E5. A černý se naopak hlavně pomocí tahu C5 snaží hrát aktivně na dámském křídle. Toto je právě otázka toho, té pěšcové struktury, toho pěšcového rozestavení, které opravdu hodně vytváří předpoklady pro to, abychom si zvolili správný plán hry. Lépe řečeno, právě na základě té pěšcové struktury bychom si měli zvolit náš plán hry v té partii. Druhý příklad plánu hry ukážu na sicilské C3, kde pokud po tahu D4 zde černý rovnou vymění na D4, což samozřejmě nemusí, vznikne na šachovnici izolovaný pěšec, což je jedna z typových pozic střední hry. A znovu už tady jsou celkem jasně dané plány obou stran. Nejčastějším plánem strany, která má na šachovnici takovéhoto centrálního izolovaného pěšce, je útok na krále, případně postup toho pěšce dopředu. Typickým plánem hry strany hrající proti je pěšce zablokovat, nedopustit žádný příliš silný útok soupeře, postupně vyměnit figurky, přejít do koncovky a právě v koncovce už ten pěšec na D4 může být velmi vážnou slabinou. Jsou to samozřejmě hodně dlouhodobé plány, především z pohledu černého v takovéto pozici, ale je to právě velmi důležité, protože na základě toho plánu hry se pak daleko lépe vybírají správné tahy. A to všechno právě vytváří na šachovnici ti pěšci, ta pěšcová struktura. Další důležitou věcí, teď už přímo ve střední hře, je to, že právě pěšci vytváří na šachovnici dynamiku. To je myšleno tak, že pokud na šachovnici je pěšcová struktura symetrická,
například pěšci ABC proti pěšcům ABC a to samé na druhé straně, pěšci FGH proti pěšcům FGH. Ta pozice je spíše statická, právě protože ti pěšci můžou jít maximálně proti sobě. Pokud ale vznikne situace na šachovnici, jako třeba v tomto případě, kde bílý má na dámském křídle 3 pěšce proti jednomu, ale černý zde má 2 centrální pěšce proti žádnému, tak právě v té pozici je velká dynamika, protože ti pěšci mohou jít poměrně úspěšně dopředu a nemohou je blokovat soupeřovi pěšci. Toto je navíc krásný příklad na, na sílu právě těch centrálních pěšců a na to, že ti centrální pěšci jsou skutečně o něco důležitější, významnější než ostatní pěšci. A zároveň hezký příklad na to, že síla pěšce velmi roste s tím, jak se pěšec přibližuje poli proměny. Protože, to jsme samozřejmě ještě neřekli, obrovská zbraň každého pěšce je, že jakmile přejde celou šachovnici a dosáhne poslední řady, to znamená první řady soupeře, může se proměnit v jakoukoliv figuru, nejčastěji v dámu. Takže právě proto, čím blíž poli proměny je pěšec a pokud je dobře podporovaný dalšími figurami, tím jeho síla roste. A takový pěšec potom z té teoretické síly 1 může mít sílu klidně 5, 6, 7 a za chvíli vlastně 9, protože se promění v dámu. A to právě tady ta partie krásně ukazuje. Černý okamžitě tahem F5 zahajuje právě aktivní hru spojenou s postupem těch svých centrálních pěšců směrem dopředu. Ta partie je poměrně komplikovaná, ale já tady opravdu spíše rychle ukážu to, že černý skutečně veškerou svou sílu, veškerou svou snahu směřuje právě na ty své volné pěšce. Tady vidíte, že už má dokonce 3 volné pěšce. Dokonce spojené, což je často úplně nejlepší varianta, protože ti pěšci se mohou vzájemně podporovat. A tady černému dokonce opravdu stačí dáma k tomu, aby ti pěšci dojeli, co nejdál to jde. Černý svou věžku raději uklidil takto ke svému králi, protože pochopil, že ani tu nepotřebuje k podpoře těch pěšců, k tomu skutečně stačí dáma. No a toto je skutečně jedna z nejslavnějších partií šachové historie, protože toto je pozice, která se opravdu jen tak nevidí. A právě díky této pozici se tato partie stala slavnou a nesmazatelně se zapsala do zlatého písma šachové historie, protože v této pozici se bílý pochopitelně vzdal. Tady ti 3 pěšci jsou v tuto chvíli mnohem silnější než bílé figury, to znamená dáma z věží, protože minimálně z jednoho toho pěšce bude dáma, navíc je tady slabá první řada, takže král může snadno dostat mat na té první řadě a černý stojí jasně na výhru. To je právě je krásná ilustrace toho, jak obrovskou sílu může mít pěšec, pokud se dostane takto blízko od pole proměny, obzvláště pokud je to více pěšců dohromady. Tady dokonce 3 a to je opravdu obrovská síla, proti které nelze vůbec nic udělat. Právě proto je velmi důležité rozmýšlet si, jestli si mohu dovolit udělat soupeři, lépe řečeno vytvořit soupeři na šachovnici volného pěšce, protože takový volný pěšec mi opravdu může způsobit velké problémy, protože tím, jak půjde směrem k poli proměny, to znamená, říká se směrem do dámy, tak bude moje figurky, mou armádu velmi nepříjemně zaměstnávat a pokud se mi takového pěšce nepodaří rychle zbavit, tak právě kvůli takovému pěšci mohu tu partii velice snadno prohrát. V dalším díle si povíme ještě něco dalšího k roli pěšců ve střední hře, především k roli slabých pěšců, dvojpěšců a pěšcových ostrůvků, ale to necháme opravdu na ten poslední 10. díl. Nyní si ještě řekneme něco ke koncovce. V koncovce je, myslím si, jasné, že tam ta role pěšců je také velice důležitá, protože právě v koncovce z těch pěšců nejčastěji vznikají dámy. Proto právě v té koncovce volný pěšec hraje často úplně nejvýznamnější roli, ještě větší než ve střední hře, protože tam je možné ho zastavit figurkami. Ale v koncovce často už není možné takové volného pěšce zastavit a právě o ty volné pěšce jde velice často. Je to vlastně jedno
z takových hlavních pravidel koncovek právě vytvoření volného pěšce. Tady na ukázku typický průlom v pěšcové koncovce, kde bílý klidně obětuje dva pěšce za to, aby se vytvořil právě volného pěšce, a přestože má v tuto chvíli dva pěšce méně, stojí jasně na výhru, protože bílému pěšci už chybí pouze dva tahy do dámy, nikdo ho nemůže zastavit a černí pěšci jsou mnohem pomalejší. Pokud by po prvním tahu B6 vzal černý C pěšcem, přichází to samé, jenom zrcadlově otočené. Zde si bílý pro změnu vytvoří volného C pěšce a také je jasné, že mnohem rychleji dojde do dámy. Jinými slovy, často právě v koncovkách, obzvláště pěšcových, je daleko důležitější možnost vytvoření volného pěšce, to znamená volný pěšec, než třeba počet pěšců. Obecně samozřejmě platí, že v koncovkách většinou není dobré mít méně pěšců než soupeř. Často prostě to, že mám více pěšců, znamená, že mám vyhranou koncovku, ale ti volní pěšci často rozhodují ještě víc, než to, kdo má těch pěšců více či méně. Důležitou roli v koncovkách hrají pěšci, kteří jsou ještě na základní pozici. V pěšcových koncovkách se tomu říká Steinitzovo pravidlo, pojmenované po prvním mistru světa Wilhelmu Steinitzovi. A to pravidlo říká, že takoví pěšci mají důležitost v tom, že si můžeme vybrat, jestli půjdou o jedno nebo o dvě políčka. Například v takové pozici to můžeme velmi hezky si ukázat, konkrétně v koncovce, kde jsou pěšci G, H proti pěšci H, kdy silnější strana má dosáhnout této pozice a zahrát tím druhým pěšcem, který právě ještě je na druhé řadě a kterého je důležité nechat na té druhé řadě, podle toho, kde stojí černý král. V této pozici bílý vítězí, takže zahraje jednoduše H4, dojde na G6 v tento moment a po G7 král H7 snadno vyhrává. Pokud by ovšem v té samé pozici byl černý král na G8 a bílý je na tahu, tak musí zahrát pouze H3, aby vznikla ta stejná pozice, aby na G6 dostal v okamžiku, kdy je král na H8, aby po král G8 fungovalo G7, král H7 a bílý vítězí. Jinak řečeno, aby tam nebyl žádný pad. Poslední věc, kterou si dneska řekneme, je to, že proměna pěšce v dámu je zdaleka nejčastější a řekl bych, že opravdu 9 z 10 partií, pokud se tam promění pěšec, tak se promění na dámu. Ale ve výjimečných situacích je velmi dobré uvažovat o tom, že pěšec se může skutečně proměnit na jakoukoliv jinou figurku než dámu, to znamená věž, střelce a jezdce. Tady je právě velmi hezký příklad na to, že bílý v této pozici může partii zachránit krásnou kombinací věž F8, a nyní po věžbere F8 přichází dáma H7. Nádherné zavlečení krále, kdy po král bere H7, bílý bere věž na F8 a postaví si nikoli v dámu, ale jezdce. A zde je opravdu postavení jezdce mnohem silnější, protože ten jezdec zároveň hned dává vidličky na krále a dámu, což, jak už jsme si říkali v díle věnovaném vidličkám o jezdce, je prostě nejsilnější zbraň jezdce. A díky tomu vznikne na šachovnici jezdcová koncovka, která je vyrovnaná a brzy skončila remízou. Takže to je také ještě důležitá věc, kterou je potřeba si v tomto díle říct. A celý tento díl zakončím ještě jednou důležitou myšlenkou, na kterou taky rozhodně pamatujte. A to, že pěšec je v jedné věci zcela odlišný od všech ostatních figur na šachovnici. To odlišností je to, že pěšec jako jediná figurka nikdy nemůže jít dozadu. Proto je právě velmi důležité si každý tah pěšcem dopředu velice rozmyslet, protože takový tah už nikdy nevrátíte. Když zahrajete figurkou dopředu, tak to můžete kdykoliv vrátit zpátky, pokud zjistíte, že to třeba byla chyba. Pokud zahrajete pěšákem dopředu, už to prostě vrátit nikdy nepůjde. Proto se často říká, že zejména tahat pěšci před králem není úplně dobré, když už král je v rošádovém postavení, protože to rošádové postavení se tím oslabuje a už ho nikdy nezacelím zpátky, protože pěšec dozadu prostě tahat nemůže. Takže na to určitě myslete během vašich partií. Z dnešního dílu je to vše a
Příště nás čeká druhý díl povídání o pěšci, kde řekneme více o pěšcových slabinách, opožděném pěšci, izolovaném pěšci, dvojpěšci, pěšcových ostrůvkách a takovýchto věcech. Jinak řečeno právě o tom, na co je potřeba dbát při zacházení s našimi pěšci, respektive s naší pěšcovou strukturou.